Takže další krásný den. Dneska běhání v oboře Hvězda. Výborný počasí, když se to ve srovnání s jinými dny zdá jako nesmysl. Teď je zataženo, teď je zima, svítí sluníčko. No ale právě tohle počasí je jedno z nejlepších na běhání. Kolem 12 stupňů, po dešti, teď už neprší. Tady v parku ani tolik nefouká. Jo. Oproti vlastně běhání v létě, kdy je výhoda, že vlastně vezmete jenom šortky, tričko a jdete běhat, tak při 12 stupních já mám na sobě zase šortky a jediný rozdíl oproti létu je, že mám tenkou větrovku, šusťákovou bundu a ani na začátku vlastně, když jsem vyběhl, tak mi nebyla zima, jak by vlastně mělo být, že první kilometr, prvních 5-6-7 minut je vám trošku chladno a potom se teprve zahřejete. Jo. Tady hlavně nedělat tu chybu, že se koukáte z okna a je zataženo 10 stupňů, tak to hned musím legíny a 3 vrstvy. Jo, s největší pravděpodobností vám bude horko. Samozřejmě může to být účel. Můžete se snažit o něco, čemu se říká heat training, což je vlastně moderní, no relativně moderní, oni už to právě třeba triatlonisti využívají delší dobu, nebo lidi, kteří se připravují na závody ve vysokých teplotách, tak pro ně to žádná novinka není, ale teďka to nabírá na popularitě, no, tak potom dává smysl se opravdu navlíknout, ale to už je zase extrém, jo? Zase další stres pro tělo. No a jako další výhoda tohohle počasí je, že vlastně já dneska s sebou netahám žádnou vodu. No, žádný gel, žádnou vodu, protože vím, že běžím pěkný Doberman na volno. Vím, že běžím jenom nějakých 10 kilometrů volně, počasí je jaký je, 12 stupňů, jak jsem říkal, a napil jsem se ráno po probuzení, potom před během, jo, a vlastně celkově mám v sobě okolo litru, ne bezprostředně před během, to by mi tam jako trošku žbuňkalo v žaludku, ale v rámci několika hodin před samotným tréninkem já dneska vím, že jsem dostatečně hydratovaný, jo, takže chladný počasí, lehký trénink neznamená automaticky, že půjdete běhat bez vody. Jo. Je to zase v závislosti na aktuálním stavu hydratace vašeho organismu, kterou v žádném případě nepodceňujte. Vůbec neposlouchejte povídání o tom, jak se na to dá zvyknout, jak trénovat bez vody, abyste na nedostatek vody ten organismus přivykli. Na nic takového ten organismus nepřivyknete, jenom riskujete. Jo? Vy potřebujete mít určitou hladinu tekutin v těle. Vy potřebujete mít nějakou rovnováhu minerálů, jo? Magnézium, hořčík, draslík. A tohle jsou pro vás důležitý faktory, samozřejmě glykogen ve svalech. Jo?
Ovšem v průběhu maratonu, což je extrémní jednorázová záležitost, vy se dostanete do stavu dehydratace. To ano, ale to je prostě jednorázová extrémní zátěž, který v případě, že máte v úmyslu běžet určitý čas, tak se jí téměř nedá vyhnout. Protože vy na té občerstvovačce nevypijete to, co jste vypotili. Jo, a ani by to v tom tempu tělo nebylo schopné jako adekvátně pojmout. Jo, tam byste se měli vlastně při dehydrataci dojít k postupnému doplňování tekutin. Jo, takže vy na té občerstvovačce se prostě nezastavíte a nebudete tam posrkávat 300 ml. Jo. Prostě to je extrém. Maraton je extrém. Maraton není zdravý, ale za pomocí právě trenéra anebo nějakého samostudia vy ten maratonský zážitek můžete udělat aspoň míň nezdravý. Ale běžet zdravý maraton, jako to nedává žádný smysl. Jo. To prostě to je jak zdravě kouřit nebo zdravě pít alkohol. To je prostě blbost. Jo. Takže dá se to dělat zdravěji a míň zdravěji. Já zase říkám, chystáte-li se na váš první závod, takovýhle distance, opravdu pro vaši vlastní pohodu a bezpečnost, je ideální vzít si toho trenéra. Jo. Nebo si ho aspoň objednat na předzávodní konzultaci. Probrat s ním vlastně, co bylo odtrénováno, jaký je cíl, zranění, jo. A on s váma probere v rámci jedné hodiny a půl nějakou předzávodní strategii, jo. Ono, pokud byste si třeba v průběhu tréninku nevyzkoušeli gely, nevyzkoušeli pití, tak ono v rámci jedné konzultace těsně před závodem už se toho moc nedohoní. A bude se hledat jako nejistější varianta, jo. Kterou třeba co se týče carb loadingu, neboli nabírání glykogenu do svalů a do krevního řečiště, tak jako obecně nejistější varianta je rýže. Jo. Tam tím, že by vám ten člověk doporučil rýži, tak tím vlastně eliminuje případný rizika spojený s nadýmáním. Když byste si dali ovesné vločky nebo něco ještě s nižším glykemickým indexem, jako je čočka, fazole, hrách. Někdo na to může být schopný běžet, ale jakmile je tam vyšší podíl vlákniny, prostě zákonitě to vede k nadýmacím procesům. Jo, takže s tím bych byl opatrný, nejste si jistý, nevyzkoušeli jste si to. Jděte do rejže, ještě těstoviny, budíš, často taky lidi mají nějaký pečivo, housku s džemem, ale zase vybírejte bílý pečivo, jo. Ne celozrnný, právě opět kvůli nadbytku vlákniny a s tím spojeným nadýmáním. Jo. Takže neposlouchejte nesmysly ohledně tréninku, stavu dehydratace, blbost. Zůstaňte hydrated
co nejoptimálnější to jde. Jde o vaše zdraví. Ono si tu medaili přivezete, ale pak mít problémy s ledvinama, se srdcem, jo, celkově s celým tím naším aparátem. Nestojí to za to. Jo, takže opravdu trénovat s hlavou. Informací je dostatek. Koučů, trenérů je taky dost. Chce to využít. Běh je super. Tak si to nekažme zbytečnýma extrémama. Čus.